Čau, zdravím vás u dalšího random vlogu. No, tamhle tom random vlogu, já nevím, ukázat můj pokoj třeba. Chcete vidět můj pokoj? Já vím, že chcete vidět můj pokoj, takže já vám ten můj pokoj ukážu. Trošku. Trošičku. Trošku. Tak, nepa začneme. Tady víte, sombrero, které jsem si přivezl ze Španělska. Španělska, jaký sombrero ze Španělska, že jo, když to nosím Mexiku. No ale Mexiko byla španělská kolonie, tak proč ne, že jo? No, dále, tady vidíte, jeden londýnský autobus. Tady obraz IKEA. Žádná reklama, nic jste neslyšeli, není z IKEA, sakra. No, a je druhý londýnský autobus. Tady mám další obraz z IKEA. Ano, knihovnu. Ano, tady je knihovna. Tady je knihovna. Tady je nějaká. Škoda mluvit. No, tady je sombrero. Máme dál. Jo, skříň, můj bordel skříň. Tady je další obraz z IKEA. Tady obraz z IKEA. Tady za mnou. Tady za mnou můžete vidět. Super, unikový východ z tohohle domu. Se vede přímo na zahradu. A tam za tím oknem, hned za oknem, kdyby bylo světlo, tak jste to viděli. A hned tam za oknem, asi tak půl metru za oknem, je bazén. Jo? A je prostě unikový východ, si kdy hořelo, tak prostě uteču. Nebo skeču. Za oknem. Za bazén. Aj, neskoře. Jo. No. Tady je další taková skříň na všechno. Knihovna, auto, nějaký ovládání, časopisy tady, jo. No a tady takhle dokola víte, škodovka, modrobílá. Nikoho nechci jako, nevím jak to říct. Prostě každý fandí tomu, komu chce. Já fandím škodovce, vy třeba fandíte Slávy, Spartě, Litvinovu. Nebo já nevím, Varu. No, pak tady mám stůl, kde se učím. Tady se učím. Tady prostě víte, zažít na historii. Jo. Tady lampičku, tady kalendář, jo, trošku jenom mluvit, tak se zvedneme. A tady je můj nekonečný kalendář s Titanicem. Ale jak jste to viděli. No, tady je další kalendář, já tady mám tomu, jak to uděláme. Necháme to na další random vlog. Asi poradím. Tady víte mojí postel s londýnskou vlajkou. Jo, uděláme to asi takhle. A máme světlo. Tak. Vidíte to? Tady je prostě. Já nevím, to točím. Tady 2010, jo, šampioni. No to radši ukázat nebudu. No, jedno. Tak. Tady je další. Tady mám skříň na oblečení. By měl být na čas. Kde je ten na čas? Sakra, nemám na čas. Někdo mě ukrad. Někdo mě ukrad na čas. No. Tak všechno. V tomhle tom dnešním random vlogu. No, jedno. No, se tady v tom jako lustra, abyste mě dobře viděli. No, ještě někdo vám chci ukázat. Co mám na tričku? No nic. Tak, ukončím to tady. U dveří a pod obrazem. No. Takhle. Jo. Tak zase někdy příště, když končím můj random vlog, tady tím obrazem, co vidíte tady nade mnou, tady. No a zarec zase někdy.